Tak, dobrý večer. Moje jméno je Filip Láb, jsem z Fakulty sociálních věd, kde na Institutu komunikačních studií a žurnalistiky se věnuju fotografii, vizuální komunikaci a všemu s tím spojenému, takže se vám snažíme nějakým způsobem vychovávat budoucí novináře k určité citlivosti k obrazu. A můj příspěvek teď na začátku bude tedy k tématu válečné pornografie, abychom se vůbec nějak jako dostali do toho, o čem tady bude řeč. A doufám, že teda jako hlavní část té přednášky pak bude v rámci té debaty a vašich otázek. To samotné téma válečné pornografie je to skvělé sousloví. Nevím, co z toho je lepší, jestli to válečné nebo ta pornografie. Na první pohled je to takový jako trošku protimluv vlastně, jako jak by takhle mohli, jak může válečná fotografie fungovat v roli pornografie, je to trošku jako podivné. Tak úplně na začátek by bylo možná docela dobré nebo vhodné si srovnat vůbec, co si pod tímhletím pojmem představit. Ono těch oblastí, pro které se tohleto sousloví používá, je hnedka několik, hned víc. Tady za mnou vidíte pár takových krásných nějakých strojů vojenských. Kdyby na té bugině nebyl ten kulomet, tak je to určitě moc pěkná věc. Takže první oblast, pro kterou obecně jako používáme sousloví válečné pornografie, tak je v podstatě oblast také té záliby dívání se na vojenskou techniku, vojenské přehlídky, ty nablízkané škorně těch vojáků, ty dobře upravené uniformy. Taková ta záliba v dívání se na tu hezkou stránku, jak si té armády, ten pořádek, čistota a tak dál. Druhou věcí, která už má trošku blíž k našemu tématu, která byla taky označována jako válečná pornografie, tak jsou už přímo záběry, které mají něco společného s válečným konfliktem, nejenom ta přehlídková část, ta pěkná, ale tady už něco, co vlastně mírně souvisí s tím, jakým způsobem třeba ta válka nebo ten boj vypadá. Trošičku jako samozřejmě iluzorně, protože tady se bavíme o tomhletom typu záběrů, které jsou od války v Perském zálivu velmi populární. To jsou záběry z těch různých naváděcích zařízení, rozličných raket či zaměřovacích zařízení, rozličných bojových zařízení. Tohle to je zrovna záběr z helikoptéry po té, co tam odpálili do vzduchu tuhletu dodávku a po té, co tam rozstříleli skupinku lidí, o kterých se ten střelec v té helikoptéře domníval, že jsou to nějaký teroristé. Ukázalo se, že to byli tři novináři agentury Reuters a nějaké dvě ženy. A to, jak ten kameraman měl tu kameru, tak oni si mysleli, že má nějakou bazuku nebo něco takového. Tenhle ten záběr je, vidíte, je tam i titulek WikiLeaks, je to jeden z důvodů, jeden z důkazů, na základě kterých je také teď souzen ten hlavní zrádce jaksi americké armády Bradley Manning, který byl jedním z kanálů WikiLeaks, a právě to, že se dostala na veřejnost tahleta velmi, když tak to najdete celkem snadno na YouTube, je to docela záživné video, kde během asi čtvrt hodiny posloucháte rozhovory těch vojáků, jak se baví o tom, jak je tam doslova usmažili, upražili a já nevím, jaké termíny ještě vojenské se na tohleto používají, a jako byli velmi radostní, jak se ten zásah přesně povedl. Tak to je jako druhý typ nějakých jako obrazů, ke kterým se dá vztahovat tohleto sousloví. Jinak taky tenhle ten typ obrázků bývá nazýván taky jako takzvané Nintendo Wars, války Nintendo, protože ono to vypadá jak z nějaké počítačové hry. Třetí oblastí, pro kterou bývá používán tohleto sousloví, tak je popkultura, takže filmy typu Black Hawk Down a jiné krvavé válečné ságy.
tak bývají taky často označovány jako válečná pornografie. Po případě se dá podobný termín použít i pro krvavější bojové hry počítačové. Tady máte například screenshoty z hry Call of Duty, které, jak si v zápětí ukážeme, tak vlastně nejsou zas až tak abstraktní věcí. Já vám spoustu těch slajdů, které vám budu ukazovat, tak budou jenom screenshoty z nějakého vyhledávání z Google, kde ty obrázky budou malé, čímž jsem chtěl se malinko vyhnout tomu, že ty obrazy budou příliš explicitní, tak když si na svém Google doma vypnete bezpečné vyhledávání, tak se rázem dostáváte k velkému množství těch nejrozličnějších obrazů. Samozřejmě, že válečná pornografie má, tady máme ještě jedno Call of Duty, válečná pornografie se dá vztahovat taky k takové trashové pornografii jako takové, tak tady máte takový jako jeden z těch použitelnějších obrázků, co na vás Google vyplivne. Musím říct, že jsem si značně rozšířil obzory během přípravy té přednášky dneska. To jsem opravdu netušil, co všechno je populární mezi prostým lidem. Nicméně, co nás bude zajímat nejvíc, tak je to sousloví válečná pornografie, tak jak se používá momentálně nejčastěji a jak bylo i uvedeno vlastně v té anotaci tady tohle toho večera na webu. Nevím, jestli jste na to se dívali. A to v podstatě souvisí s jednou webovou stránkou. S webovou stránkou, která momentálně teďkon je, když na její adresu najedete, tak tam najdete jenom oznámení lokálního šerifa, že stránka je mimo provoz. Nicméně ta stránka se jmenuje nowthatsfuckedup.com. Tu adresu tam ještě pak posléze uvidíte. Což je taková zajímavá stránka, která je obyčejná stránka s amatérským pornem, kde si uživatelé vyměňují svoji domácí pornografii. Je to velmi populární stránka a američtí vojáci byli zvyklí na tyhle ty stránky hodně chodit. A postupem času jako se stalo to, že se tam začaly objevovat taky jako fotky vojáků nebo fotky z prostředí jako armádního. Čím víc se tam začalo objevovat aktivních vojaček v takovýchhle nepříliš vojenských jaksi situacích, tak tím jaksi větší zpětnou vazbu to vyvolávalo na straně oficiální, takže armáda, Pentagon od určité doby zakázal jaksi přístup a možnost placení kreditními kartami ze státu na tyhle ty stránky. Ten zakladatel této stránky tak samozřejmě cítil, jak si s těmi vojáky v těch různých krizových oblastech a chtěl jim pořád jako nějakým způsobem umožnit přístup na tyhle ty stránky, tak udělal takový deal a řekl, že vojáci, kteří budou schopni prokázat, že jsou aktivní vojáci, tak budou mít přístup na jeho stránky zdarma, nemusí za to platit. A došlo k tomu, ale že musí nějakým způsobem dokázat, že jsou vojáci. Takže to začalo tak, že vojáci začali posílat tuhle fotku nějakého prostě baráku z Iráku, tady nějakou cestu někde, nebo ten jejich kemp vojenský v Afghánistánu. A na základě toho dostávali jaksi volný přístup na ty stránky, aby si tam zase mohli prohlížet tu takovouhle jako pornografii. Nicméně velmi brzo došlo k tomu, že tam vojáci přestali posílat fotky jako takové třeba těch lokací, ale místo toho, aby posílali nebo nějakých tanků nebo těch místních obyvatel, a místo toho tam začali dávat fotky takzvaných trofejí. To jest, já nevím, jste přivoláni k tomu, když se někde odpálí sebevražední atentátník, tak ten voják tam naběhne, protože každý má nějaký mobil nebo nějaké zařízení schopné pořizovat fotky, tak si tam pořídí fotku prostě toho, co tam zbylo, třeba po tom atentátníkovi. A začala vznikat, protože ta stránka se pomalu začala přetvářet v cosi velmi podivného.
Když si dáte do Google nowthatsfuckedup.com, tak vám vylezou nějaké screenshoty z těchto stránek, které jsou dneska už teda neaktivní. A kromě toho, že tam najdete nějaké ty vojačky, včetně té roztomilé slečny s tou šlehačkou, tak tam najdete spousty velmi explicitních záběrů lidských těl, respektive spíš něčeho, co dřív bylo lidskými těly, podivných bizarností typu tady toho asijského či jakého mladíka s čepičkou White Power a hákovým křížem na ní a x dalších věcí. A v podstatě rozjelo tohleto naprosto jako podivný fenomén, kdy se součástí běžné vizuální kultury západního člověka, nebo ne teda úplně běžné, ale pro mnoho lidí se stalo standardním, že se začaly tyhle ty obrazy konzumovat. Něco, co dřív bylo v podstatě velmi jako raritní, skoro jako nedostupné, a vlastně ani jako lidé neměli příliš potřebu takovéhle obrazy pořizovat, tak to se najednou stalo jako normou tohleto. Celé to jako nějak tak opustilo ten běžný rámec toho, na co jsme byli z válečné fotografie zvyklí. Samozřejmě, jak si drastické záběry byly tím, jo, jako někdy už je to opravdu čistá abstrakce, prostě tohle nevíte, jestli jste u řezníka, nebo jestli, co to jako má být. A teď pod těmi fotografiemi se rozvíjí jako vášnivé komentáře typu, kde lidé hádají za prvý, co to bylo, za druhý, co na té fotce je, která část by to tak mohla být a čím to tak mohlo být způsobený. Jo. Jako naprosto pozoruhodná a nepříliš pochopitelná věc. Jako stále aktivních je spousta podobných stránek, God War Porn, kde je spousta různých videí s podivnými konci spousty lidí, se spoustou násilí, jsou toho hromady. Tenhle ten typ záběrů teda se začal velmi výrazně rozšiřovat a v podstatě armáda až s velkým odstupem začala na tohle nějak reagovat. Nicméně mnohem větší jaksi veřejné slávy, tak tahle ta v uvozovkách válečná pornografie dosáhla až s fotografiemi z... Ještě tady máme jinou ukázku. Tohle je zrovna skandál z minulého týdne, kdy američtí vojáci se fotí u toho, jak močí na těla mrtvých talibánců v Afghánistánu. Zase to nějakým nedopatřením proběhlo všemi světovými médii, takže pánové jsou teď slavní. Tak, tyhle fotografie vlastně jako nabrali velkou popularitu v roce 2004 nebo 2005, když utekly fotky z Abu Ghraibu, které se objevily, které proběhly vlastně celými americkými médii, posléze jako médii po celém světě, kde to určitě všichni znáte, spousty fotografií vlastně týrání, mučení, ponižování těch vězněných. V podstatě celá tato kauza ve výsledku zametla tak, že to byla individuální iniciativa té jedné slečny, té Lindy něco a jejího snoubence a oficiální vlastně stanovisko té armády bylo, že šlo o jedinělý exces. Ono, tohle je jako velmi samozřejmě diskutabilní moment, protože jak si nejen americká armáda, ale teda především Američané fungují v několika posledních konfliktech na základě hesla shock and awe, to jest šok a bázeň, což je taková strategie jako kromě toho tvrdého zničujícího útoku tou hrubou silou, tak tohle to je nějaký systém
prostě jak jim decimovat také tu psychologickou stránku protivníka. Je proto speciální obrat Psychological Operation, PsyOps, což je v podstatě jenom soubor, takový manuál pro to, jakým způsobem co nejvíc dát v uvozovkách jako kouř tomu protivníkovi, jak civilnímu, tak vojenskému. V podstatě dělá se to s drcujícími vojenskými útoky, ty terorem civilistů, to jsou všechny ty razie a pátrání po někom, kdy se v noci vykopávají dveře těch bytů, zatýkají se lidé, kteří jsou pak trápení jaksi na těch služebnách. Je to obecný trend systematického ponižování a mučení těch zadržených. Uvidíte v dalším příspěvku, že jako se k tomu používá nespočet různých metod, nejenom takový ten populární waterboarding, ale jedna z populárních metod na Guantanamu a v Iráku, tak je taky mučení hudbou a to zejména tvrdým rokem. To, o čem byl Abu Ghraib, o čem byly fotografie z Abu Ghraibu, který jsem vám tady zapomněl přinést, ale který všichni znáte, tak tam šlo především o mučení nebo ponižování typu sexuálního a náboženského. V podstatě začnete lidi jaksi ponižovat na základě jejich víry a kultury maximálním způsobem možným. To, co se stalo v tom Abu Ghraibu a čím to je unikátní, je to, že najednou v dnešní době, kdy vlastně každý dneska má nějaké zařízení schopné pořizovat obrázky, ať je to fotoaparát, mobil, já nevím, dneska už se dá pomalu fotit i propisovačkou, tak a ty obrazy se dají velmi jednoduše šířit, tak se úplně jako změnil prostě systém, na jakým fungovala vždycky válečná fotografie. Dřív to bylo tak, válka ve Vietnamu, třeba prostě redakce evropská, americká vzala svého reportéra, toho vyslala na místo, tam on fotografoval, vždycky jednou začal vzal balík filmů, ty poslal poštou zpátky do redakce, tam se to vyvolalo, zpracovalo a s odstupem, já nevím, 3 týdnů se to publikovalo. Dneska je to tak, že vy nafotíte, posíláte rovnou přes nějaký satelit ty digitální obrazy zpátky a v podstatě už ten den, kdy ty fotky pořizujete, tak je možné jejich publikování. Francouzský válečný reportér Patrick Chauvel, který za náma jezdí na fakultu už několik let, tak vypráví vždycky jako úsměvné historky, kdy jezdí fotit Palestince a říká, že přijede prostě jeden týden, fotografuje je, pak cestuje po té zemi, za týden se tam vrátí a dva z těch Palestinců jsou ostříhaný a třetí jako posiluje jak o závod, protože se jim nelíbí, jak na jeho fotografiích vypadají, že vypadají moc jak neandrtálci, tak se hnedka na základě toho, jak se viděli večer na webu, tak šli ten svůj obraz jako upravit tak, aby to vypadalo lépe. Dneska teda to funguje tak, že za prvý je tam tato velká rychlost, za druhý se mění i to, že třeba redakcím se dnes už nevyplácí posílat svoje reportéry do těch oblastí, ale radši než riskovat život renomovaného reportéra a platit mu cestu a pobyt a všechno, tak je mnohem jednodušší najímat ty lokální fotografy, ty stringery, takže vezmete místního fotografa, tomu dáte služební foťák, vyšlete ho někam fotit, on pracuje za peníze, který by nestál ani hotel na noc, na jednu noc pro toho západního reportéra, když vám ho zastřelej, tak jste maximálně přišli o fotoaparát a ty náklady jsou jako výrazně nižší. Samozřejmě to sebou nese spoustu nevýhod v tom, že třeba ty lidé z těch jiných kultur nejsou zvyklí na nějaké jako novinářské standardy, které jsou třeba samozřejmostí pro nás, nebo by měly být samozřejmostí pro nás. A celé to sebou jako nabaluje spoustu dalších problémů, ke kterým se hnedka ještě jako dostaneme. Nicméně zpátky k tomu Abu Ghraibu, takže tam najednou se stalo to, že jakkoliv jsem chtěl ukázat, že fotografie jako drastický a fotografie takzvaných trofejí, tak se objevovaly mnohem dřív. Tohle to je konflikt v Maroku v 30. letech, kdy vidíte tady britské příslušníky britských jednotek s nějakými hlavami nějakých místních bojovníků, tak přece jen takovýhle fotek vznikalo velmi málo, šířily se velmi jako decentně, bylo problematické takovýhle fotky jako samozřejmě distribuovat a spíš to bylo pro soukromý účely.
Co se stalo v Abu Ghraibu, bylo to, že tam v rámci nějaké praxe, a teď nechme stranou, jestli ta praxe byla systematická či nikoli, pokud by vás tohleto zajímalo víc, tak doporučuji fantastickou knihu od Naomi Klein, Šoková terapie, která, ne, Šoková doktrína, pardon, Šoková doktrína, která se téhleté problematice celé věnuje a na tyhle otázky vám odpoví. Nicméně tam docházelo k tomu mučení těch lidí a zároveň ty mučitelé si to fotili. A posílali to domů, jako vy, když byste prostě jeli někam na výlet a posíláte prostě z těch cest své rodině nebo svým přátelům, partnerům fotografie z toho, jak se tam máte. Oni to v podstatě posílali opravdu jako takový deníček, jako koukejte, jo, jak mi to tady těm šmejdům natřem. A úplně nedopatřením se stalo to, že se to dostalo do těch médií, že to najednou jako začalo kolovat po celém světě. A čistě proto, že prostě ty digitální data se těžko hlídají, šíří se jako naprosto volně po světě a tady se stalo to, že někdo z těch, komu ty fotografie byly určeny a zaslány, tak jenom jako viděl tu totální zrůdnost a pochopil, že prostě to není věc soukromá a udělal z toho věc veřejnou. Souvisí to i s tím, že vlastně v té digitální době jako fotografie funguje i jiným způsobem v tom smyslu, že dneska už se nejedná o nástroj zachycování nějakých jako důležitých momentů s nějakým trvalejším přesahem, ale fotografie získala spíš charakter nějakého jako instantního prostředku komunikace, to jest místo zachycování nějakých moment nebo důležitých zlomových bodů, tak je to spíš prostředek pro nějakou okamžitou komunikaci, spíš fotka začíná fungovat třeba jako slovo, prostě které vyřkneme a ono mizí jaksi v toku času, které jaksi zapůsobí a zmizí. Nikoli zůstává být jako nějaká trvalá hodnota. Současně s tím souvisí i to, že nějakým způsobem máme potřebu taky dál a dál posouvat ty hranice toho, co je schopné nás vytrhnout z letargie. Ostatně některé z těch záběrů, co jste jako mohli vidět, tak jsou jako až nepochopitelně kruté, kdy já se přiznám, že jsem jako se na polovinu z těch věcí vlastně doopravdy ani nepodíval, že jsem jenom, když jsem to stahoval, tak jsem jako věděl, že tam je to, co potřebuji, ale nějak jsem to detailně neprohlížel. Nevím, jak tohle to funguje, když byste si jakou fotku prohlíželi nějak jako detailně, přijde mi to dost jako zvláštní. Tomuhle tomu tématu, abych zbytečně neprotahoval své úvodní povídání, tak je ještě skvělá knížka od Susan Zontágové v češtině, která vyšla nedávno, která se jmenuje O bolesti těch druhých. A je to přesně o tom, jakým způsobem násilné obrazy působí na lidi. Zontágová je skvělá v tom, že je schopná si své velmi intelektuálně hutné texty podávat velmi srozumitelnou formou, takže doporučuju. Ještě bych vám z další literatury doporučil právě knížky od Patrika Chauvela Apač, který chtěl být orlem a Váleční reportér, taky obě dvě v češtině. A pak je spousta další literatury v angličtině, tady těm tomu incidentu, který se taky objevil na stránkách Now That's Fucked Up, se věnuje moc pěkný článek od Suhaila Malika, který se příznačně jmenuje Fucking Straight Death Metal a který vyšel v Journal of Visual Culture v roce 2006. A to jako tenhle ten drobný incident byl vlastně pozoruhodný. Tam se stala taková věc, že dva vojáci v Afghánistánu chtěli pohřbít nějaké mrtvé talibance, tak vzali jejich těla, dali je do polohy, jako když se muslimové modlí na západ směrem k Mece, polili je benzínem, zapálili, celý to natočili na video a udělali to na veřejném prostranství a pak vyhlásili místním rozhlasem v té vesnici takové hlášení, kdy tam, já vám to tady můžu ocitovat i, Attention Taliban, you are all cowardly dogs, you allowed your fighters to be laid down facing west and burned. You are too scared to retrieve their bodies. This just proves you are the lady boys we always believed you to be.
A vlastně oni tam čekali jenom, až si budou ty muslimové, až si budou přicházet pro ta těla, aby je tam dál nějakým způsobem likvidovali. Protože podle té muslimské víry vy musíte buď to před úsvitem nebo před stmíváním ty mrtvé jaksi nějakým způsobem obstarat a pohřbít. Tak to jenom tak jako na úvod. Já bych možná asi v téhleté fázi jako přetnul své povídání, předám slovo dál a spíš bych se těšil na to povídání s vámi. Ještě dolistuju jenom tady. Jsem vám chtěl ukázat nějaké náměty na případnou další diskuzi, s čím se vlastně dneska jako válečná fotografie ještě potýká. Tak tohle je třeba fotka od Sebastiana Salgada z nějakého hladomoru a tady jsou fotky Jamesa Nachtwey z 11. září. Co je problémem dneska reportážní fotografie, tak taky bývá přílišná estetizace, kdy vy máte v podstatě obrazy hrůzy, které jsou tak jako pěkný, jako obrazově, vizuálně atraktivní, perfektně komponovaný, prostě jsou to krásné obrazy, kdy ta forma naprosto nekoresponduje s tím, co je ten obsah. A tyhle ty obrazy se pak ještě jako úplně vymykají svýmu původnímu určení, to je místo, aby fungovaly na stránkách novin, tak se dostávají do galerií, kde jsou prezentovány vlastně jako výtvarné umění, kde to má ty obrovské formáty, prodává se to za ty 10 až 100 tisíce dolarů. To jsou fotky od Luca Della Haye, který pak už ve výsledku jezdil do válečných konfliktů v podstatě s velkoformátovým fotoaparátem a fotil tam ty mrtvoly na bojišti foťákem prostě na takovýhle diáky obrovský, aby měl tu kvalitu, aby mohl dělat prostě pěkný tyhle ty fotky, které se budou pak dobře prodávat v galerii. Tak třeba pro mě je jako možná víc válečný porno tohleto, to je jako fotka vytržená z kontextu a z který se stává jako komerční subjekt, který si nevím, kdo koupí. Jo. A poslední věc, kterou jsem vám chtěl ukázat, která je jako na druhou, to mi to přijde jako kladný, tak je, že díky právě tomu, že ta digitální fotka funguje trošku jinak, tak třeba na Flickru můžete najít spousty uživatelů, kteří jsou vlastně aktivní vojáci. Tohle je profil uživatele Tight Squeeze, který fotí fantastický dokument v Iráku. Má tam normálně fotostream svůj, je to takový jako klasický fotograf, který tam si dělá jako deníček obrazový toho, jak to tam vypadá. Jsou to moc pěkný fotky. Funguje to docela dobře v tom klasickým slova smyslu. A jako fotografie je zrovna jeden z velmi jako silných nástrojů, v podstatě skoro od doby svýho vynálezu, to je spojená těch 170 let, tak funguje jako jeden z velmi účinných metod, jakým způsobem třeba aspoň trošku redukovat tuhletu brutalitu. Jo, samozřejmě jako v dnešní době je to mnohem obtížnější, protože to, co třeba bylo možné ve válce ve Vietnamu, kdy měli novináři prostě volný pole působnosti a v podstatě mohli fotit opravdu všechno. A to se pak dostávalo do těch médií a jako je taková teorie, že válka ve Vietnamu skončila dřív taky díky tomu, že se tyhle ty brutální obrazy dostaly jako na veřejnost. Tak to si myslím, že je samozřejmě skvělý. Taky proto třeba od dob války v Perském zálivu v podstatě vy jako novinář nemáte ve válečním konfliktu možnost naprosto jako volného pohybu. Všecko je to řízený PR-ko americké armády. Jo. Ale jako já si myslím samozřejmě, že zabíjení lidí je špatný. Jako to si myslím, no. To je... Když mluvil o vlastně tom estetizovaným fotografickým válečným pornu, máš pocit, že něco takového existuje v českém prostředí? Samozřejmě. Jako třeba Jan Šibík, že on je nejznámější český fotoreportér, tak ten dělá prostě krásné obrazy jako šílených věcí. Tak jako abych byl adresný, tak třeba tohle, to si myslím, že je úplně ukázkový příklad, to je to samý, jak ten Nachtwey, jako. Jo. Já jsem jako byl velmi překvapený, když k nám poprvé přijel so studentama zrovna ten Patrick Chauvel, tak jsem si říkal, jo, to je úplně neznámý jméno, jako koho nám to sem poslali. A teď on začal ukazovat fotky a to si říkáte,
právě protože jste zvyklí na ty fotky na Stvejově a podobné věci, tak jsem si říkal, ty bláho, ten člověk snad neumí ani fotit, to je šílený. Jo, jako věci rozmazaný, prostě kompozičně úplně jako padlý na hlavu, takový jako hodně, přitom jako to má strašnou atmosféru, jsou hodně expresivní, takový drsný. A myslím, pak jako studenti, to byla třetí otázka, co se ho ptali, říkali pro Boha, jako proč ty vaše fotky jsou tak hnusný, jako v uvozovkách. A on říkal, no právě proto, že ta válka prostě je totální jako humus, to je prostě hnus, kentus, všecko jako to nejhnusnější, co si může představit. A vy prostě nemůžete odtamtud vozit jako estetizovaný pěkný obrazy, protože taková ta realita není. A já se snažím do těch fotek tohleto dostávat. Jo. Schválně se můžete vygooglovat, ten člověk se jmenuje to Chauvel, píše se to Chauvel, Patrick Chauvel, Patrick Chauvel, tak můžete se podívat na jeho fotky na internetu. Uvidíte, že tam je diametrální rozdíl právě mezi tím, když vidíte ty pečlivě vykomponovaný, tonálně prostě pěkný, jako s takovým šerosvitem třeba ty fotografie Luca Delahaye, které jsou opravdu jako výtvarný obrazy, krásný, na kterých jsou ty tlející mrtvoly těch talibánců. A vedle toho máte pak ty fotky prostě třeba toho Patrika Chauvela, které jsou velmi jako drsný, přímý, kde jako není ani sebemenší náznak týhletý stylizace. Já bych si dovolil taky jako, bude to možná trošku takový obšírný, ale začal bych jenom takovou poznámkou, že už Robert Capa říkal, že láska je kurva, to znamená, že čím dál tím hnusnější a stejně čím dál tím víc peněz. Takže vlastně on se to pořád tak jako zvíjí tímhle způsobem. A pak jen navážu na to, že jste říkal, že nepovažujete za nejznámějšího českého dokumentaristu Jana Šmíka. Já se domnívám, že mezi tyhle ty jako nejznámější český dokumentaristů bych zařadil spíš Antonína Kratochvíla například, který teda je na Kolobenč, ale sám si věřím, že dneska říká, že Čech jak poleno. A k tomuhle se dostávám, protože jste mluvil o tom Chauvelovi jako o tom, kdo přináší tři ty hnusný fotky z té války. Tak vlastně jsou tady takový dva jako opravdu jako ty co jsou na té špičce tyhle z té vlny, podle mě to je právě Kratochvíl a z magnál Paolo Pellegrini. A jako některý jeho jako třeba video jako prezentace těch jeho fotografií Pellegrinových právě z toho, že běhá vrázka to zádek toho, že je. Nicméně mě zajímalo, co si myslíte o tom, že tyhle se lidi fotě jezdí tam, dokonce Kratochvíl mluví často o tom, jak se dostat do těch válčných zón tak, aby nemusel mít ten permit od americké armády, to znamená, jak tam je těch 800 metrů před těma tankama. Tak přesto jako ta válka pořád jako pokračuje, takže ty jako idealistický jako fotografové, třeba jist James Nachtovej, ten říkal, že chtěl do války jít kvůli tomu, že viděl ty fotky z Vietnamu a že prostě chce zastavit válku prostřednictvím svý práce. Tak, jaký vliv to vlastně teda má ta práce, pokud bude dokumentaristu ve válčných konfliktech? No, takhle, jako za první, já jsem teda Kratochvíla nezmiňoval, protože já Kratochvíla považuji spíš za Američana, včetně toho, že prostě je v agentuře 7, v podstatě, já on teď posledních pár let myslím, že žije v Čechách, protože tady má nějak syna na škole, ale jinak v podstatě působil celou dobu v zahraničí, tak ono je to těžký, já ho spíš beru právě jako představitele té zahraniční fotografie, než té domácí. A ten Šibík mi přišel jako taková jako česká ikona nejznámější. Jo, Kratochvíl je pravda, že ten má spíš blíž třeba k tomu Chauvelovu pojetí, kdy ty věci jsou takový jako drsnější a spíš o té atmosféře, než o té kultivovanosti. Ale zpátky k tomu, jako jestli tohle to všechno má smysl, protože ty války nekončí. Jako tak válka je v podstatě jedna jako z nejpřirozenějších věcí pro lidstvo, jo. To já myslím, že jako to, co třeba prožívá naše generace, já jsem jako nesmírně vděčný za to, že ve svých 630 letech žiju celou dobu jako v míru, jako v oblasti, kde je mír. A že moje rodiče jako můžou žít v takovýmhle, na takovémhle místě a doufám, že to ještě chvíli vydrží. A protože si myslím, že právě to, že je mír, tak je anomálie jako vzhledem k těm dějinám lidstva. Jo. Ale určitě to smysl má, i když to války nezastaví,
Prostě jde o to, že ty novináři mají možnost, nebo ta veřejnost má možnost díky těm novinářům aspoň vědět, že někde na světě se děje něco špatně, že se tam děje nějaké zvěrstvo. A pak díky tomu, že o tom víte, tak můžete začít přemýšlet o tom, jestli by se s tím nedalo něco dělat. Můžete začít vyvíjet tlak na svoji vládu, můžete začít chodit demonstrovat, nebo tam můžete dělat prostě nějakého dobrovolníka, to už je úplně jedno, jakým způsobem, anebo můžete jenom sedět u televize a odepřít si k tomu Plzeň a koukat, jak to tam mastějí. To jako záleží, kdo se k tomu jak postaví, ale rozhodně si myslím, že to smysl má, protože ve chvíli, když nevíte, že se něco špatného děje, tak ani nemůže s tím nikdo nic dělat, takže to informování si myslím, že jako určitě je hrozně důležitý a potřebný. A nějakou zpětnou vazbu to určitě jako dává, určitě to nějak funguje. Jo, byť jako samozřejmě ta přímá rovnice mezi tím, jako pojedu někam fotografovat a ta válka díky tomu skončí, tak to je jako hodně zkratkovitý. Ale to, že pojedu někam fotografovat a moje fotky můžou ukázat, že někde se děje něco nefér nebo nepravýho a může to nastartovat proces toho, že třeba se to zmírní, nebo zastaví, nebo úplně zruší. Tak to si myslím, že funguje určitě. Jinak by to jako samozřejmě nemělo vůbec jako žádný smysl, ta práce novináře. Jo. Já nevím, jsem vám odpověděl